Tak Máro, řekni nám, co si ty myslíš o kempu Akademie Iva Perota. Tak určitě si myslím, že to je unikátní rugbyový projekt tady pro mládež. Hrozně se mi líbí tady to nasazení těch veškerých stav tady i dětí, jakože do toho tím, že to tady jako baví, určitě jako program je tady udělaný super a jako hodnotím to určitě kladně, moc se mi tady líbí. Co společensky? Společensky, no jaký tak to je? Programy veškerý tady, je to tu super, jako ne, určitě jsem se tady nenudím, jako furt je tady co dělat. Baví tě to teda? Baví mě to tady. Tak super, díky. Děkuju.